vedli jsme, pak jsme prohrávali a pořád to bylo o gól, tak ty zápasy takhle jsou, že se to může přelívat a Boleslav má výborný mužstvo breakový hráče a byli hodně nepříjemní. Musel poděkovat i Pepisovi, že nás tam držel ve hře. On je to zkušený golmán a my podporujeme jeho, on musí podporovat nás a dneska chytal opravdu výborně. A já myslím, že se nám hrálo dobře, že to výročí nám trošku pomohlo a že jsme se semkli a že jsme je porazili. Já jsem víc dost pozabrány, popravdě jsem spíš koukal na puk, než kde stojí golmán, jsem věděl, že klečí, takže jsem chtěl vystřelit nahoru a naštěstí ho přepadlo nějak. Nahod. Já jsem ani nevěděl, že jsem dával gola, takže se ani moc nestihnu radovat. Hraju nahoře, já myslím, že mají takovou určitou hokejovou pohodu, dovolí si, mají docela i nahráno, takže určitě je to těžký zápas, když si takhle dovolí a hraju v klidu. Už z Boleslavy jsme se tam pošťuchoval s Urbanem, takže dneska to pokračovalo, ale na konci jsme se oba dva zasmáli, takže myslím, že to bylo docela v klidu. My jsme ty dresy viděli asi minulý týden a říkali jsme, že jsou pěkný a když přijdeme, tak to vidíte v šatně, ale pak při zápase, když budu mluvit za sebe, tak na to ani čas moc vnímat, co kdo má na sobě, jaký dres. Tak já jsem mluvil s Havlem a já už jsem i minulou sezonu s ním chodil na obědy v sportaréně a i trošku mě tady podpořil před zápasem, že na mě bude koukat, tak já jsem to určitě vnímal, myslím, že i kluci to vnímali. Ale jak jsem minulou sezonu chodil na ty obědy do ty sportarény, tak jsme se nějak dali do řeči, vždycky jsme tam spolu posedávali. A teďka nechodíme, no, ale i tak mě trošku pošťuchoval před zápasem.